Cože? No jasně. A projednáme to na příštím zastupitelstvu. Teďka tu diskuzi ukončuju a projednáme to na příštím zastupitelstvu. Ten váš víte výkaz. Aspoň tu vaši arrogantnost. Vy ani nejste schopné. Já tady nemám teďka smlouvu, abych to uvítal, nejsem na to připravený. A není to předmětem jednání tohoto zastupitelstva. My teď já vám odebírám slovo a probereme to na příštím zastupitelstvu. To není nic arrogantního, vy se na to připravíte, vy se připravíte, říkám se veřejně, můžete přijít, přijďte, projednáme to na příštím zastupitelstvu. Takže problém máte s tím jenom vy, s tím připojením. Já nemám žádný problém. Byl jsem na policii dělní. Přestaňte lhát, že nemáte souhlas obce. Tamhle promítám souhlas obce za standardních podmínek. Když tak se zeptejte někde v nějakém vesnici nebo městě, vy nemáte slovo, tak prosím mlčte. Ale tak já vám říkám, já vám slovo, já no, ale já jsem ho vybral. Já už jste mnoho vybral. Já se prostě nemůžu bránit jakoby dojmu, že
vlastně tohle souhlasování a tohle usnesení je prostě výsměchem těch lidí, nebo těm lidem, protože vy vlastně nás tady kádujete za to, že jsme si dovolili vlastně podepsat nějakou petici, řešíte tady formu nad obsahem, že? Takže řešíte prostě to, co je tam sepsané, to znamená, já chápu, že prostě se, že by mělo být všechno, ale jako jsme prostě malá vesnice, nejsme žádná anonymní prostě městská šířka, prostě všichni navzájem, vy víte, co je pravým účelem té petice, není to prostě jako zrušit ten zemní plán nebo nějakým způsobem bojkotovat, ale třeba mi se líbilo, jak jste to řekli, že vlastně to zastupitelstvo má pak možnost vlastně hlasovat o každém té námitce, jestli souhlasí jakoby s jejich vypořádáním. A to je třeba super věc, to se přiznám, že jsem nevěděl. Ale vlastně, jako, co mi to jako řekne? Řekne mi to, že to můžu vlastně před schválením toho územního plánu někdy v tom lednu, kdy sem teda přijde z těch králů jakoby vyjádřit, tam jeho budeme schvalovat, tak já se můžu ke každý jakoby námitce, můžeme jako zastupitelé hlasovat a najít shodnout se, jestli se jí chceme zabývat nebo ne, a navrhnout nějaký řešení. Chápu to dobře. Ano, a to si myslím, že věc by měl být výsledkem smyslu týhlenského debaty. Rozhodně nevidím smysl jakoby v nezákonných postupech podporovat nějakou domněnku, že se snad tomu pomůže, protože vlastně jakoby obhajová petice, která nesplňuje ani formálně petici, přece jako není obhajitelný postup, jako jestliže je vyžadováno v petici, aby územní plán byl pořizován v souladu se zákonem, tak proti tomu nemůžu bojovat. Já si dostala ta smělička, že tam je prostě těch úvodů. Není to smělička, že jde o to zaměřit se na tu pravou podstatu věci, že jde o to vlastně jakoby ten čas, který zákon tomu dává dispozici o těch věcech diskutovat. To je takhle podle mě jako zbytečně ty petenti ztrácí tu energii v boji, který vlastně není bojem proti tomu zemnímu plánu, protože proč to říkám, to chci říct, že vlastně ať už tu petici vy schválíte nebo ne, tak já jsem se pokoušel vysvětlovat, co jsou proti státní správy a co samosprávy v tom procesu. Tak vy schválíte něco, na to, co nemá vůbec vliv na to pořizování územního plánu. Teďka, týhle fáze. A to jsem chtěl vyjádřit, že vlastně ta energie měla být nabírána úplně jiným směrem, než na podporu té petice, protože ona ta petice neschvaluje ani vypořádání námitek k tomu územnímu plánu, ta petice nedokáže ani schválit, ani zamítnout ten územní plán, na tom procesu nedokáže nic, petice je nástroj, který bojuje proti rozhodnutí samosprávy. Ale to je přenesený výkon státní správy. To jsem tím chtěl naznačit, že a není to nic proti vám, ani proti těm petentům, ani tak spíš jenom si říct, že zrovna to neúplně nejvhodnější nástroj, že ta diskuze k těm námitkám, jak tady tomu jak je řešený, by se měla dít prostě na jiný poli a třeba od toho pořizovatele, tam je teď on to vypořádá. Dobře, ale tak ještě oni řeknou, že vlastně to záleží na můžu zpořizovatele, protože ta role je teďka v té pozici v státní správy, že pan starosta to ani sám neovlivní, ale na mě to půjde dojem, že by prostě souhlasil ve všech krocích. Akorát prostě vy, když jste mi řekl, že už o tom prostě diskutovat nechcete. A já jsem žil domění, že v lednu, až přijde vypořádání, nechte mě prosím domluvit, až přijde to vypořádání prostě schvalovat a my to budeme schvalovat, tak už v podstatě nemám žádnou možnost. Mě vlastně i v tom územním plánu, nebo v tom návrhu těch vypořádání těch námitek, vlastně chyběla ta možnost jakoby, já nevím, nějakého vypodmínkování nebo nějaký jako možnost varianty, protože vlastně... Kdybyste museli schválit v tom zadání, nebo dodatečně, že budete pořizovat územní plán s variantami. A tam je ten proces mnohem delší. Jako prostě rozumím tomu, co chcete, ale je potřeba si zehnat někoho, kdo vám podle toho ty zákonní cesty řekne. Jako petici to nevyřešíte. Nic nechci nic napadat, jenom to chci sdělit. Přesně, ale já nejsem autor v ní petice, já jsem člověk,
Jasně, ale jste zastupil, jste zastupitel. Ano. Takže tomu rozumím. Protože já jsem si dovolil, ačkoliv mi to nepřísluší, já se omlouvám panu starostovi, protože vlastně zabývám se 20 územním plánováním a na hodně obcí už jsem absolvoval všechny ty jednání, které dělám do České Budějovice, takže jsem si dovolil, ani jsem byl to žádán, spíš pár praktických věcí vám k tomu říct, abyste se orientovali podle mě správným směrem. A to jako není nic proti ničemu, když někdo podá nějakou námitku k nějakému termínu stanovenému kraupama veřejnému projednání a přijde se tam dokázat, jak je vypořádávána. Nevím, proč by měl chodit ten někdo, kdo podal námitku ke kraupům za panem starostou. Tam starosta neřekne nic, ani mu neřekne. A když mu řekne, že obec je pro takové řešení, tak on se uklidní, že to je v cajku a pak stranu přijde, že to je celý zamítnutý. Prostě protože ta kompetence zákona je jinde. Jo. A vy až dostanete tu materii z těch králů, tak protože územní plánování není terminováno, tak máte úplně zbytečný obavy, že vám něco uteče, tak se o tom můžete bavit třeba 4 roky, o tom, co vám králů vypošlo. No, já si myslím, že právě třeba s Svečem Štrinclou přesně je ten příklad, jednak teda já můžu říct za sebe, že jo, a těžko potom pak tady budu nějak hlasovat, a ještě to můžu zbaknout jinak, nebo prostě něco. A jako, já si něco myslím, no, ale prostě to je tak všechno. A prostě já mám teda rozdílný názor než třeba požadavek paní Štrinclová. No a to si můžeme opakovat dokola. Ale ona dokud po mně neuslyší, že vlastně souhlasí, no tak jako bude dál, a kdyby já nepožádala, měla námitku po druhý, tak a nevyhoví být, tak budu do třetí a po čtvrtý a po pátý. Tak jaký má smysl teda o tom jako mluvit? Právě to jedno kolo přece stačí, prostě oni dali námitky, kalupy, obec, vlády, já nevím, ty dotčené orgány nějakým způsobem reagují a vypořádávají. No a jaký má smysl to dát znova, tak ty orgány a králupy a obec jako zareagují znova a jinak, jako to přece jako nejde do nekonečna přece, jako a někdy se to musí seknout, že jo. No a tady mě jako vadí na té petici, že já nevím, jestli vy to necítíte, určitě to cítíte, to prostě není jako petice, která říká, já nevím, chceme schůzku a nedostali jsme ji. Ta říká arrogantní, netransparentní, nezákonní, nerespektuje přírodu, já nevím co. Prostě to je blbost. Ono nezákonně ani prostě vás nemluvte, přivážte se. A prostě to je blbost. Jako, říkám, jsou tam nevím, 4 orgány, které dohlížejí na přírodu, jsou tak jasné, co společného. Tak je když tady ministerstvo zemědělství, prostě to je blbost. A říkám, i když prostě se třeba na něčem neschodneme, třeba já s Svečkem Štrinclovou, no tak se neschodneme a co dál teda. No, jo, a ještě prostě do toho vstupují všechny ty další věci, zastupitelstvo, já nevím, pořizovatel, dotčení orgány, jedno projednání, projednání, druhý projednání. Jako opravdu není, bych řekl, vhodná dopadit na tohleto, aby jsme si tady, já nevím, tyhle ty věci vyříkávali já s někým. Jo, prostě já si neumím přece, já jsem říkal panu Wernerovi, když jsme tady toho pátku seděli, jestli chci nám jako starosta dám plnou moc, že jsem určený zastupitel, nebo klidně změníme toho zastupitele, jestli toho teďka chcete být, já vám to rád nechám, můžeme to tady přehlasovat. No já si myslím, jako, že ale nechcete. Ale tak jako to zase, já si o něčem jiným, že jo, já prostě o svojí práci, který jsem potřebuji věnovat, a zastupitel jsem prostě, jsem nebudu mít zastupitel. Jasně, ale vy to máte v rámci své práce, že jo? To řešíte prostě, no ale tak vy to prostě řešíte. No, vy jste prostě starosta a pobíráte za to nějaký plat. Já dělám jinou práci, já jsem to zkusil. Ano, ano, ale tak jako vy můžete po mě chtít, abych já tady řešil. Já jsem to říkám, já to nechci. Jasně, že to nikdo nechce, protože to je ta horká živá, pak budou pěte se na vás, jo? Protože mě to je tomu zájem jako nějakou pozici prostě, která je neuhajitelná, že jo? Dobře, takže já jenom se no, nenechám, já bych se tu ještě rád dělal. Jo, tak dobře, no tak tomu, co jste řekl, je to na posled, prosím. Jo, je to, jde prostě o to, že vy sám jste mi do telefonu řekl, že to je první územní plán, který děláte. A samozřejmě, a pro mě je to úplně ta stejná neznámá. Takže já se všichni přistupovat s nejlepším vědomím a svědomím. A pokud vidím, že prostě některým lidem to
značně komplikuje život. Ale zároveň se snažím jako v tom najít to, co tu obec jako nějakým způsobem nepoškozuje. Tak prostě nevidím důvod, proč by měl souhlasit s tím, že ten lidem není vyhověno, že jo? A jako pokud se to týká nějakých 20 nebo kolika lidem, kterých je to, já jsem třeba čerty, já jsem se opravdu pročítal všechno, a je třeba kolikrát v těch námitkách, kde vyhovuje se částečně, tak jsem třeba ale nenašel ani nic, co by pro ty lidi bylo pozitivní, že jsem vlastně ani nepochopil, v čem se jim vyhovuje částečně. Takže jako pro mě to bylo nesrozumitelné a pokud jsem to bral tak, že teď to postoupí prostě k nějakému dalšímu prostě schvalování a já v lednu už nemám jakoby možnost se tím zabývat jinak, než to buď schválit v té podobě, anebo neschválit. Nebojte se, nebude to v lednu. No ne, to je jedno. Tak jsem prostě hledal nějaký způsob, jak docílit týhle diskuze, kde tady dneska jsme, a třeba najít nějaké prostě řešení, které jste vyřekli, když jako otázka je, jaký je to řešení, že? Protože jestli jim v Kralupech řeknou, že to závisí na vůli zastupitelstva, tak je to prostě hození na nás. A sám jste viděl, že teď prostě máme zájem jenom 4. A jako v podstatě je to takový jako hraní si na demokracii, když ty lidi prostě už teď vlastně vědí, že jim bylo. Vykašlal na podpis té petice a jako zastupitel navrhnu bod k projednání, který by se týkal úplně toho samého, tak tady vedeme úplně stejnou diskuzi, ptáme se na úplně stejné věci a nebudeme tady řešit prostě formu, jestli je to napsané. A to je prostě to, co mě vadí, to, co mě vadilo i na té kanalizaci, že prostě jsme malá vesnice, tady necelých 1000 lidí, téměř všichni se tady známe osobně. A já prostě nevidím problém v tom, aby jsme si řekli, hele, je to v pytli, prostě musíme to udělat takhle nebo tak, ale ne, aby tady vznikaly nějaký prostě pro Krista pána petice a vy, abyste hledal prostě v tom nějaký slovíčkaření, to mně prostě přijde k těm lidem prostě zprostý. A víc už se tomu vyjadřovat nechci, je to prostě můj názor, který je, je to prostě můj názor, který je stejně relevantní jako na škole, jestli třeba si té věci souhlasí. Dobře, ještě sečnáš tak, která nejde vůbec dát, jsou třeba
to, co jste řekla na závěr, aby mělo nějaký zvýšený přízem, prostě prvky, které jsou projektovního charakteru, nebo nevím, jestli vám něco řekne kolem regulační plán, ale je to v podstatě podrobný územní plán znáte, podrobnější dokumentace rozpracování územního plánu, ale ne do povolení na konkrétní stavbu, ale zase do obecných parametrů, ale které už můžou některé ty parametry projektu jako výška vstupního podlaží, tvář střechy, jo, něco takového, které můžou nahradit, takovýhle parametry územní plán nemůže ze zákona obsahovat. Souhlas majitele nemůže být nad zákon. To je přímo ve stavebním zákoně, to není ani ve vyhlášce ministerství, jako pod zákonem předpise. To je přímo v zákoně, čili tam je názor majitele je úplně jedno, protože územní plánování není delegováno, kromě toho, že pořizovatel vyhodnocuje ty podněty, které dává teď jako návrh nebo připomínku na vlastníka, protože vlastník je vždycky jenom domněle, že prohlašuje, že je vlastník. Vy nemáte rozhodnutí soudu k tomu podání, že jste vlastník, že teďka soud o tom rozhodl. Takže to je určitě jednu věc, tohle sleduje krajský úřad. To znamená, že ve společním jednání dostali od krajského úřadu do konzidního orgánu připomínky, kde jsme podle něj v nesouladu nebo souladu se zásadou územního rozvoje s politikou územního rozvoje a potom doporučení kraje, kde cítí přílišnou podrobnost regulativu územního plánu a vyzval zpracovatele, teda nás, k tomu, aby jsme zdůvodnili, proč, kde jaký regulativy používáme a na základ toho nám nařídil, který máme opravy vypustit, předělat, jinak prostě pojednat. A poté, až vydal opravný souhlasný stanovisko ve společním jednáním národem. Prostě ta procedura je dohledatelná u pořizovatele, ve který všechny tyhle listra a dokumentace prostě má. Takže opravdu jakoby není jako prakticky žádný mechanismus možný tohle obejít. Tohle prostě se nedá tomu vyhnout. Jo, kdyby jsme třeba, já nevím, řeknu příklad, není to tak, jo, ale kdyby jsme chtěli si vymýšlet a manipulovat nějaký údaje, jakýmkoliv způsobem, tak to není možné, že to musí být předpustě většiny orgánů, kteří by to okamžitě zjistili a sednali nápravu. To znamená, že to jednání jako pracovatelé ani obce není, nemůže být z toho důvodu jakýmkoliv způsobem své volně, co to nejde. Není to technicky možné. No, ani my jsme to samozřejmě neusilovali, to nechci říct, ale prostě to tím jenom říct, že prostě ten postup je dohledatelný, dokumentace leží v pravou, všechny vyjádření, ale nemůžeme si je